Počkej, ale tady už někdo byl, tyjo, tady je Scar bez nábojů. To by mě tady někdo nepřekvapil nikde. Oh, našel jsem flare gunu, no to mě poser. Kde jsi ty sračko? Ty z... jeden a máš to. What? To musel asi někam jenom přejet, protože jsem to slyšel jenom chvilku. Oh shit, what? What? Zrovna, co mě padne, to bude určitě nějaký hrozný hovna, to budou hrozný hovna. Tak. Kudy ma to letí? Ojojojoj, to letí teda hodně špatně. Že bychom letěli směr Rostock. Přeletíme ho. Vezmeme tady motorku nějakou a dojedeme si do George Poolu. Jo, to by šlo. Tak já doufám, že to nenapadlo nikoho stejně jako mě. Pane, poletíte dolů nebo poletíte... vás to napadlo, že pane? Všichni letějí do Rožoku. Tak, já potřebuji nějaké auto rychle. Tady žádné nevidím, ty jo. Nebo nevím, jestli se mě to vykresluje až úplně pozdě. Nebo je vůbec nevidím. Ale možná oboje. Tady nic není. Shit. Tak nic. Vezmeme si tady tu budku. Oh shit, už jde auto. Za mnou. Pane. Aha, vy jste mě přivezl auto, děkuji. Vy jste tak hodný. Ale děkuju za auto, protože to se velice hodí. Tyjo, takový taxík, takový milej pán mě přivezl auto. To vypadá, že jsem tady možná první. Tak hop, lup, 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 skoč tam. Rychle, rychle, pánvička, to se hodí, paráda. Tyjo, beru VSSu místo toho, protože to se teďka bude hodit možná na dálku, až uvidím někoho přijíždět. Už někdo. Už někdo tady valil. Hovada! To byl můj nápad. No, tak máme tady společnost, nejsme tady sami aspoň. Tak, jinak je tady velký kulový ty kokos, no tak to mě poser, tady nic není. Jo, tady je SKSO, ale já si spíš nechám tu mini. Ty peče tam zaleh, zaběh. Střílím ti do noh. Jo, ten butíček nějaký, není, nebo je? Jako vydržel toho docela dost, jo, to nevypadalo jako botíček. Ale nejsem si tím jistý. Hop, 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 skoč tam. Tak, paráda. Půjdeme, oho, týpeček. Týpeček. To už běží přímo za mnou. Tak to bylo, jsem se hodně netrefil, tyjo. Tyjo, nevím, jestli tam chci jít k tomu botovi, když tady vidím, že jsou tady týpečci někde. Počkej, ale tady už někdo byl, tyjo, tady je Scar bez nábojů. To by mě tady někdo nepřekvapil nikde. Oh, našel jsem flare gunu, no to mě poser. Oh shit, tak to je hodně super. Frčíme směr zóna, asi gaťky, tady něco za gaťky. Za gaťky, gaťky. A tam to vypryskneme, tam to vystřelíme, tyjo, a uvidíme. Budeme doufat v nějakýho auga a nějaký AVM-ko, tyjo. Uvidíme. Ale jinak, jestli tohle to vydám, což možná jo, uvidíme, jestli se to povede. Ty kráso, ta to mě poser. Jenom se mi stalo, tyjo, že jsem takhle nějak dopad a ta bugy na mě vybuchla. Takže hrozně nerad jezdím tou buginou, protože to je vážně šílený. Možná tady někde, tady to vystřelím asi. A schovám se někam do křoví. Říkáte si, to není moc strategický bod, já vím, ale... jsem na kraji zóny a doufám, že tady nikdo jako dál nejel a měl bych tady být možná asi v suchu, uvidíme. Tak, tady to tady to krásně padne na kraj zóny, tyjo. Tak, co tam máme? O, grozu, dobře, a AVM-ko. Tak, beru grozu i to AVM-ko. Tak asi frčíme, tyjo. Oh shit. Mhm.
Týpeček tam byl, tyjo, týpeček si proto šel, jo, už je v zóně. Už je tamhle v zóně, já jsem ho tam viděl, jak tam šel. Hovado, si mě bude obíhat. To čumíš, co? Jsem tě překvapil teďka, chlapče. Se na tebe podívám, chlapče, z dálky pěkně. Kde jsi ty sračko? Ty z... jeden a máš to. Co si myslel ty, že mě tady bude jako šikanovat? Ani náhodou, chlapče. Ani náhodou. Tak. Nasednu a jedeme do zóny. What? To musel asi někam jenom přejet, protože jsem to slyšel jenom chvilku. Oh shit, what? What? To si až kozí, chlapče. Tato se omlouvám, jestli nevidím, ale... Oj. Šlehnu si tyjo... energiťáček. Musím si hlídat prdel. Protože si někdo půjde ze zadu, tyjo, tak jsem prdel, ne? A ta bedna padla tady mezi kopec, že? Nějak. What? Jo, tady je. Uf, ty krásu, tak to jsem málem chcípnul. To jsem málem chcípnul. Oh. Dobře. Doufám, že to byl ten týpek, co tam na mě píkoval, ale... Nebo co to vyslal. Uvidíme. Počkáme si tyjo, než to tady dostřílí a potom to půjdeme zčekovat. Aha, dobře, už to přestalo, jdeme se podívat. Jo, to byl možná někdo jiný. Ne, to byl asi on týpeček, tyjo. Osmičku, MKčko, olala. Docela dobroty, tyjo, docela dobroty. Nebo to byl někdo jiný? Ten, co to vystřelil, to bude píkovat někde tady, ne, tyjo. Už to určitě úplně vidím, tyjo. Ještě by to chtěl nějaký... Jo, AVMko tady je, Tyjo, teďka si myslí týpek, že myslí, že jsem mu to vzal, ne, tyjo. Půjde po mně. Jo, tady běží. Ty krásu s tou grózou, to kope jako prase. Dobrý, mám ho. Chlapče, tyjo, ty jsi tady vystřelil ten dropíček. Jasně. Už to vidím tady. Ty krásou dva dropy, co budu dělat? A rozhodně si vezmu ty AVM-kový náboje, aby... to nikdo nemohl použít. Tyjo, takhle pěkně rozehraný. Já tady určitě chcípnu na nějaký blbosti, tyjo. Já už to úplně vidím. Ty kráso. Týpek už si odjíždí s dropem. Shit. Dobře, že jsme tady na kopečku, tyjo. Slušný. Slušný výhled tady máme. O, týpeček už tam projíždí, tyjo. Asi by ho chtěl taky, ale už je vyžraný, chudák. Pádydádydádydá. Nikam to pušovat nebudu, tyjo. Počkám si sezónou. Tyjo, další auto jede. Lol. To kolik vás tam je, kluci? O, týpeček jede sem? Ne, možná jsem neměl střílet, tyjo. Kam jel? On jel někam pryč? Jo, tamhle jel. On utíká pryč. Hovádo. Jo, má hitíček. A tamhle jde auto? No tato se mi hrozně hryzlo. Lol? Tam zastavilo auto? Tam nikdo není. Ne, to projelo možná to auto.
Lololololo, tam se střílí vzadu a tady, šit, po mně někdo střílí, nebo? No to není po mně určitě. A tamhle týpeček, tyjo, já ho tam vidím. Oh shit. Zase návštěva. Co je, kam jdeš, chlapče? Ty krása, tak to kope jako svině. Ani hovno. No tady si jezdí každý autem, ty kokos. No on se nehejbej. Ne! O, dobře, hitíček dostal za autem. Oj, je schovaný, je schovaný. Přebiju si. Mám tady návštěvu. Mám tady návštěvu. Shit. On se bude někde plazit, hovado. On se bude někde plazit, ale dobrý, že ho tam asi někdo obstřeluje tady týpečka, doufám. Nic, já musím utíkat, ty jo. OK, tamhle je auto. Už si jde po mně, pro mě. Ne, přebím, kámo. Mám tě. Ty kráso, týpeček, ty jo, mě vysmach. No to mě poser. Ojojoj, čtvrtý místo, tak to bylo hodně trapný. Škoda, ty jo, že jsem nevyhrál, ale... možná jsem se měl, ty jo, plazit a dělat, že jsem had. Možná by to dopadlo líp. Tak jo, jdeme si to otevřít. Jak můžete vidět, mám tady v inventáři 10 tady těchhle z těch, já nevím co to je, menších beden, stříbrných a 5 tady těch zlatých. Těch 10 asi otevřeme všechno naraz. A těch 5 si otevřeme po jednom. Tady je super, že ty jo, tady padají úplně super věci, ty jo, ale s mým štěstím já vím, že mě, že mě padne úplný prd, jako. Mě padne úplný prd. Jsem zvědavý, co mě padne, to bude určitě nějaký hrozný hovna, to budou hrozný hovna. Aha, tak teďka se mi to seklo a padly mě, jo, jak můžete vidět, pěkný sračky. Akorát zrovna, ty jo, když jsem to otvíral, tak ty jo, mě ukončilo nahrávání a zase jsem to musel omylem, zase jsem to musel zapnout, takže šílený. Tak můžete vidět, máme tady nějakou bundu, máme tady nějaký grafity, kalhoty, spoustu stříbrných, ty jo, úplně děkuju, vážně moc, super. Sračky zase, ty jo. Tady máme takovýhle ten šílený vohos, ty jo. Co tady tohle, to je karka? To vypadá pěkně, celkem slušně, ty jo. Ale jinak tady máme spoustu číčovin, takže uvidíme, jdeme na to. První bedne je tady. Co to bude? To bude určitě nějaký stříbrný. OK. Dostali jsme nějaký fešný vohos. Hned se na to jdu podívat. What? Wow. Tak to je hodně slušný. Tohle se mi docela líbí. Je to takový punk styl, tyjo. Docela hodně slušný. Tak jo, to si nechám. Jdeme otevřít další 4. Pardon, teďka nemůžu, otevírám bedny, hazardu. Ne, to není žádný hazard, jo. Tak, co padne s tímhle? OK, to byla pěkná sračka. Další 3. Tak, z téhle máme co? Jo, další blbost. Ještě máme 2, nějaké pěkné šance, co nám padne. Je to... Jo, silvery, paráda. Máme tady poslední bednu, hned si otevřeme. 3, 4. Poslední bedna, co nám tam padne? Jo, 20 silverů, no to mě poser. Tak jo, z tohle openingu nám padl jenom tady tenhle ten fešnej vohos. A to bylo všechno. Takže celkem trapný, hoši. Tak jo. Tak jo, tohle to bylo všechno, mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího videa, čus.